potom to dám, jo? Jo, hned jenom tu střední část, jak tam máš. Dobrý to bylo, všechno zpomalenko v pořádku. Jak máš tu střední část? Ano, ale levou trošku víc slabší ještě. Zkus to, ještě jenom pár taktů, jo? Ještě jednou, čekají další, jo? Dobrý, tak takhle by to bylo dobrý. Nemusí